In 3 months, we'll win the war, there'll be an amnesty, and your master will return. What do I care? When I have hot dogs here? Why do you keep coming here? You're gonna bankrupt me. Then put it here. I'm paying for it. A bottle of wine so I can spend some money. Za 3 měsíce vyhrajeme vojnu. Bude amnestie a váš pán se vrátí. Co mě je to platný? Když tady mám horký párky. A proč sem pořád chodíte? Vždyť mě přivedete na mizinu. Tak to dejte sem, já to platím. A láhev vína, ať něco utratím.